Závěrečný turnaj se nám velice podařil, šli jsme do toho s tím, že zkusíme ještě potrápit Brno, což nakonec vyšlo a bylo to z toho konečně vítězství. Celá zimní liga, mě ty halový turnaje dřív nebavily, ale teď se mi to moc líbí, protože holky, prostě i ty, kteří s náma normálně netrénují, přijedou na turnaj, zahrajou si dobrý zápasy proti dobrým soupeřům a myslím si, že je to od roku lepší. Jo? Jak kvalita pořádání turnajů, tak prostě i herně. Já si myslím, že to dává hlavně individuální dovednosti, že dokážou tam vlastně svoji techniku, jo, dokážou tam vlastně využít malého prostoru, což některé ty třeba mladší dívčiny, které jsme měli, používali na malém fotbalu, ten přechod na velký je na ně přece jenom trošku náročnější a tady jsou zase jako doma. Odjíždíme zítra na soustředění do Sezimová Ústí, budeme tam mít už jako herní soustředění, jsme tam do pátku, příští týden v sobotu nebo v neděli nás čeká první mistrák. Jsme třetí, chceme se v dlouhodobé části dostat na druhé místo, probovat se na finálový turnaj a tam zkusit vybojovat co nejvíc. No, dnešní turnaj hodnotím, že byl samozřejmě velice dobře připraven, opět organizačně, tak jako všech pět halových turnajů ligy naší zimní. A proč to dnes nevyšlo konkrétně z Brovce, nevím, protože už na tím pracujeme dlouhou dobu a vždycky ve finálových zápasech nebo v rozhodujících chvílích nám holky selžou. Nevím, jestli to je ženský element nebo dív, ale už s tím pracujeme nějakou dobu a vždycky selžeme v nejdůležitějším zápase. Určitě tu zimní halovou ligu hodnotím kladně, určitě to holkám přináší mimo jiné pro nás, pro moravské týmy, setkání s českými týmy, protože nehrajeme celostátní ligu venkovní, takže to setkání je určitě důležité a myslím si, že i po stránce, že v té hale se určitě zlepšuje technická stránka, bojovnost, určitá zarputilost se tady dá nějakým způsobem získat. Takže určitě hodnotím kladně opět jako minulý rok.